Super. Tak jo, já tady vám představím základní obrysy toho, jakým způsobem v rámci operačního programu Spravedlivá transformace podporujeme podnikatelský sektor. Ty podpory vlastně rozlišujeme na takové dvě základní skupiny. Máme spuštěné nebo budou spuštěné obecné podpory, které míří široce na podnikatelský sektor, bez nějakých větších omezení z hlediska sektorů nebo typů projektů, které lze pomocí té podpory realizovat. A poté postupně vyhlašujeme různé specifické podpory, které řeší nějaké dílčí téma, míří na užší skupinu žadatelů a podobně. Ten základní typ podpory podnikatelského sektoru je úvěr transformace. Ještě o něm budou ve větším detailu mluvit kolegové z Národní rozvojové banky. Úvěr se zaměřuje na takovou základní podporu investic malých a středních podniků. Z podpory vylučujeme jenom některé sektory, a to z důvodu limitů pravidel pro veřejnou podporu nebo z důvodu jiných, například z důvodu nařízení o Fondu pro spravedlivou transformaci, případně z nějakých etických důvodů. To znamená, například není možné podporovat herny, kasína, máme vyloučenou podporu fosilních paliv a právě z důvodu veřejné podpory je vyloučen sektor zemědělství. Ten úvěr je v celku univerzální, lze ho použít na nějaké nákupy technologií, strojů, zařízení, nehmotného majetku, softwaru, podobně, případně úvěr je možné směřovat i do oblasti nemovitostí, do rekonstrukcí, pořizování nemovitostí a podobně. Ve větším detailu tedy kolegové z Národní rozvojové banky. Ten druhý univerzální nástroj budou vouchery pro podnikatele. Vouchery ještě spuštěné nejsou, úvěr transformace již poskytujeme. Vouchery míří zejména na drobné investice malých podniků. Tady nám vlastně přišel dotaz, jestli je možné mezi podniky řadit i neziskové organizace, tak my to vlastně jsme nějak neomezovali. My jsme, nebo v těch podmínkách je uvedeno, nebo je odkázáno na definici malého a středního podniku, což v případě, že nezisková organizace bude vykonávat nějakou hospodářskou činnost, tak pravděpodobně ten limit malého a středního podniku splní, takže v nějakých specifických případech podporu mohou získat i případně neziskové organizace. Ty vouchery zase ve větším detailu předpokládám představí kolegové z kraje. Máme 3 typy voucherů. Voucher pro rozvoj podnikání, což je zase velmi obecný voucher, vlastně podobného zaměření jako úvěr transformace, a poté tam budou 2 specifické vouchery a tady vlastně se omlouvám, tady mám chybu, protože v Moravskoslezském kraji není ten voucher na digitalizaci a je tam pouze ten inovační voucher. A co je důležité, ta podpora bude probíhat přes kraj. Na kraji u nás podal žádost, kterou aktuálně vyhodnocujeme, a následně bude kraj spouštět vlastní výzvu do území, to znamená, žadatelé budou žádat o podporu u kraje, nikoliv u nás na ministerstvu. To byly teda ty obecné podpory, obecná schémata na podporu podnikání. Ty specifické podpory se vždy zaměřují na nějaký dílčí aspekt, jak jsem zmiňoval. Například proběhla výzva na inovace v oběhovém hospodářství, která mířila na celospolečenskou misi RIS3 strategie. Aktuálně nejnověji je spuštěná výzva na vzdělávání ve firmách, což je specifická pomoc transformujícím se podnikům a sektorům na zvyšování kompetencí zaměstnanců. Připravujeme Brownfield fond, který řeší specifický problém brownfieldových nebo regenerace brownfieldových lokalit.
Připravujeme také výzvu na podporu řemeslných inkubátorů, což zase míří na oblasti jako je zvýšení podnikavosti, případně i do oblasti cirkulární ekonomiky. To znamená, takto ta specifická podpora vždy cílí na nějaký omezený okruh témat a žadatelů. Podpora na inovace v oběhovém hospodářství. Ta výzva cílila na inovativní projekty právě zaměřující se na nakládání s odpady a mířili jsme na projekty někde na pomezí ukončeného nebo končícího výzkumu a zaběhnutých technologií, případně na nějaké pilotní demonstrační projekty, které se v Česku nerealizují. Aktuálně skončilo první kolo, vyhodnocujeme ty žádosti, druhé kolo předpokládáme, že bude spuštěné v říjnu pro ty úspěšné žadatele. V Moravskoslezském kraji se několik projektů sešlo, tak to znamená, věříme, že alespoň některé z těch podaných projektů postoupí do druhého kola a úspěšně dojdou k realizaci. To znamená, tato výzva je ukončená, uvidíme na základě toho druhého kola, se určitě budeme bavit dál, jak s tím případně naložit i do budoucna, i podle toho, kolik projektů reálně dojde k podpoře. Aktuálně vyhlášená výzva vzdělávání ve firmách, výzva míří na upskilling a reskilling zaměstnanců a, jak jsem zmiňoval, cílem podpory je přizpůsobit kompetence zaměstnanců změnám, které probíhají. Podpora míří primárně na technické a jiné odborné vzdělávání, ale i například na IT dovednosti nebo jazykové vzdělání. Podpora na jeden projekt může činit až 2 miliony eur, to znamená, ten limit je tam v kontextu podpor na vzdělávání, které například poskytuje Ministerstvo práce, poměrně vysoký. Nicméně nebude to úplně zadarmo, každá firma bude muset vyplnit plán transformace podniku a nějakým způsobem si obhájit, prokázat, že těmi změnami opravdu prochází. Co je důležité tady, a předpokládám, že o tom bude mluvit i později pan Navrátil, budeme vyžadovat posouzení toho plánu ze strany nebo z té krajské úrovně, a to zejména s ohledem na regionální vzdělávací strategii a podobně. Ten transformační plán toho podniku by nějakým způsobem měl zapadat i do té krajské představy a do té krajské vzdělávací strategie. V kontextu nastavení těch parametrů si myslíme, že ta podpora je vhodná zejména pro větší projekty, a to právě z důvodu toho relativně vysokého horního limitu podpory, kde ta podpora, jak jsem říkal, může činit až 2 miliony eur. A co je také rozdílné oproti podpoře, kterou poskytuje operační program Zaměstnanost Plus, tak právě u těch větších projektů my umožňujeme i vykazování pomocí skutečných nákladů, zatímco u těch menších ty projekty jsou založené na jednotkových nákladech. Od využití těch skutečných nákladů si slibujeme, že bude lépe možné zohlednit nějaké specializované nákladné kurzy, nějaké specifické případy, které u těch větších podniků mohou nastat, tak aby je mohli dobře zohlednit a nebyli omezeni tou univerzální jednotkou, která vlastně žádným způsobem nereflektuje typ vzdělávání, náročnost kurzů a podobně. Proto si myslíme, že to primárně cílí na nějaké větší projekty, nicméně samozřejmě není jako podpora i těch menších projektů vyloučená není. Je to univerzální v zásadě jakýkoliv podnik, který bude schopný ten plán transformace vyplnit, tak tu podporu může získat.
Zároveň, co je možné, umožňujeme, aby se firmy sdružovaly, a to už například v nějakých projektech, které za ně bude podávat hospodářská komora nebo jiná podnikatelská sdružení. Případně umožňujeme podporu i nějakým holdingovým strukturám, to znamená celé skupině propojených firem, kdy žádost podá jedna firma z té skupiny a bude řešit vzdělávání vlastně svých zaměstnanců, rozmístění do ostatních firem v rámci skupiny a podobně. Ta výzva nabízí celou řadu možností, není to úplně tím, že tam těch možností a kombinací je spousta, tak to na první pohled nemusí být, když se na tu výzvu podíváte, úplně srozumitelné, ale dělali jsme to právě s cílem umožnit ty možnosti tak, aby každá ta firma si tam mohla najít nějaký prostor, který bude vyhovovat, a příliš jsme to nesvázali, nelimitovali, tak jak má například Ministerstvo práce v podstatě univerzální podporu pomocí jednotkových nákladů, kde není možné zohlednit žádné specifikum. Ta výzva je vlastně vyhlášena od minulého týdne. Příjem žádostí bude spuštěn na konci září. Výzva je nastavená jako průběžná, to znamená, není to o žádném bodování, soutěžení, kdo prostě průběžně je otevřen příjem žádostí. Myslíme si, že ta alokace té výzvy je poměrně velkorysá i právě v kontextu třeba výzev, které má operační program Zaměstnanost plus. To znamená, si nemyslíme, že by bylo potřeba hned se bát, že ta výzva bude během měsíce vyčerpaná. Opravdu těch prostředků tam není málo a bude záležet na zájmu firem a vlastně i velikosti těch projektů, které se nakonec do programu budou hlásit. Tak, tolik vyhlášená výzva na vzdělávání ve firmách. Teďka stručně k tomu, co ještě připravujeme. V rámci podpory obnovy území připravujeme výzvu, která se zaměřuje na veřejné služby, kulturu, sport a rekreaci. Podle toho názvu možná úplně primárně nevypadá, že by cílila na podnikatelský sektor, nicméně myslíme si, že určitý prostor i pro podnikatele tam je. Ta výzva bude cílit jen do omezeného území po těžbě v rámci kraje, to znamená do území, které kraj nazývá Poho Karviná a Poho Jih. A ta výzva zahrnuje už podle názvu velmi široké spektrum různých aktivit, z čehož si myslíme, že pro podnikatelské subjekty mohou být nejzajímavější, nebo může být nejzajímavější aktivita zaměřená na multifunkční rekreační areály, kde na tom cílovém území chceme podporovat například nějaká přírodní koupaliště, kempy, pláže a podobné rekreační areály, tak tam určitě prostor pro podnikatelské subjekty je a není to tam nějak omezené ani z hlediska velikosti podniků, to znamená, mohou žádat malé střední podniky, ale i ty velké. Umíme si představit i podporu pro například muzea, galerie nebo podporu na kulturní komunitní centra. Krom toho, co je tady uvedené, tam bude například ještě podpora obnovy památek a podobně. Takže určitý prostor v těchto oblastech tam bude. V tuto chvíli finalizujeme nastavení některých detailních parametrů podpory, to znamená, ještě ty podmínky zveřejněné nejsou, nicméně chceme je v brzké době zveřejnit na webu Avízo té výzvy, tak aby ty klíčové podmínky už byly veřejně dostupné, s tím, že ta výzva by měla být vyhlášená v říjnu letošního roku, pokud všechno půjde tak, jak si aktuálně představujeme.
V tématu obnovy území ještě chvíli zůstaneme, protože připravujeme i specifický Brownfield fond, což bude úvěrový fond zaměřen na regeneraci brownfieldů. Podobně jako v předchozím případě míříme do lokalit nebo do území, které bylo zasažené těžbou uhlí, to znamená do toho území Pohokarviná a Pohojich. Nicméně tady pro ten Brownfield fond je to území trošku rozšířené o například Ostravu, Bohumín, Český Těšín a přilehlé obce. Ten úvěrový fond nebo úvěrový nástroj bude poměrně obecný způsob regenerace nebo využití toho brownfieldu bude velmi široký, bude možné například provést regeneraci směrem k nějakému průmyslovému areálu či průmyslové zóně. Možné bude i budovat nějaké komerční areály, obchody, podobně, případně kancelářské budovy a možnost bude i podpořit bydlení, nicméně bude to tady tohle je vlastně jediný případ, kdy ta podpora bude trochu omezená a bude směřovat pouze na nájemní bydlení, nikoliv na výstavbu bydlení, které bude sloužit potom k prodeji a vyloučená bude také podpora pro výstavbu rodinných domů, ale nějaká forma podpory na bydlení bude možná. Ta podpora bude mířit na strategické brownfieldy, což je několik lokalit, které si kraj definoval jako prioritní brownfieldové lokality. Jsou to areály uzavřených uhelných dolů z velké části, ale kromě toho bude podpora mířit i na lokální projekty, což vlastně je náš název pro jakékoliv další brownfieldové lokality, které v tom území jsou. Podpora z úvěrového fondu bude formou podřízeného úvěru, přičemž pro lokální projekty bude platit, že úvěr bude moct dosáhnout až výše 120 milionů korun a maximálně ale 40% způsobilých výdajů. Pro ty strategické brownfieldy ta podpora bude vyšší, to znamená úvěr až 22 milionů eur, což je limit, který vyplývá z pravidel pro veřejnou podporu, maximálně 50% způsobilých výdajů a tyto limity platí na tu investiční fázi, kdy už bude docházet k té samotné regeneraci, ale protože víme, že řada těch projektů ještě není v takovém stupni připravenosti, tak budeme poskytovat i menší úvěry vztažené pouze na nějakou přípravu toho projektu, té lokality, kde ten úvěr bude maximálně do výše 30 milionů a 70% způsobilých výdajů a ten úvěr, jak jsem zmiňoval, bude sloužit primárně na organizační zajištění té regenerace, přípravu projektových dokumentací a podobně. Úroková sazba by neměla přesahovat 2,5% ročně, přičemž při splnění podmínek nového evropského Bauhausu, což zjednodušeně je požadavek na architektonickou soutěž a na certifikát udržitelnosti budovy, tak bude možné poskytnout ještě výhodnější úrokovou sazbu, která u těch lokálních projektů by měla být až na nule, to znamená, ten úvěr by měl být bezúročný a u těch strategických brownfieldů to zvýhodnění bude zhruba o 1% bod. Proč tam máme u té úrokové sazby zatím rozmezí? Protože bude probíhat výběr finančního zprostředkovatele, kde i právě výše toho úroku bude nějakým způsobem předmětem soutěže mezi těmi možnými dodavateli, respektive těmi finančními zprostředkovateli. Spuštění toho brownfieldového fondu očekáváme někdy v prvním čtvrtletí příštího roku. Samozřejmě bude záviset na tom, jak se povede
provést zadávací řízení a zda se povede vybrat finančního zprostředkovatele, který poté bude v kraji působit a ty úvěry bude poskytovat. Tak a poslední oblastí, kterou aktuálně připravujeme a která nějakým způsobem míří do podnikatelského sektoru, jsou řemeslné inkubátory, což zjednodušuje nějaký prostor, ve kterém mají lidé možnost využívat nástroje vybavení pro řemeslné obory. V podstatě to zaměření toho řemeslného inkubátoru nějakým způsobem nebudeme regulovat, bude to na nastavení každého žadatele, čemu se tam bude chtít věnovat. Nicméně máme tam podmínku, že je nutná kombinace s nějakým dalším provozem, ta podpora nebude směřovat pouze na samostatně stojící řemeslný inkubátor, ale vždycky bude nutné, aby k tomu byl přidružen například nějaké coworkingové centrum, nějaká zakázková výroba, případně reuse centrum, redesign dílna a podobně, nebo umožňujeme, aby ten řemeslný inkubátor sloužil jako nějaké místo pro školy, to znamená, je možné i mít uzavřenou spolupráci se školami a poskytovat vlastně v tom řemeslném inkubátoru vzdělávání pro ty školy. Právě tato kombinace s tím dalším provozem je důvod, proč to tady zmiňuji, protože si myslíme, že i prostor pro podnikatelské subjekty tam může být. Pokud by se chtěli zaměřit tímto směrem, tak zase ta podpora není nějakým způsobem limitována typem žadatele, to znamená mohou nebo budou moci tu podporu získat i podnikatelé. Tady bude dotační podpora, předpokládáme rozmezí té podpory 1 až 50 milionů korun. Předpokládáme, že budeme tu podporu poskytovat podle pravidel článku 56 nařízení o blokových výjimkách. Aktuálně ještě ladíme spolupráci s agenturou CzechInvest při posuzování projektů, kdy předpokládáme, že agentura CzechInvest bude těm jednotlivým projektům vydávat nebo se bude účastnit vlastně toho hodnotícího procesu, tak abychom si byli jistí, že fungování toho řemeslného inkubátoru je vhodně nastavené, a to zejména s ohledem na nějaký dlouhodobý provoz a zajištění dlouhodobého financování. A i vlastně s ohledem na tu lokalitu, kde ten řemeslný inkubátor bude umístěn, protože vlastně z těch všech diskuzí, které jsme k tomu absolvovali, nám vyplývá, že ne každá lokalita je na zřízení řemeslného inkubátoru vhodná, tak aby opravdu dával smysl a ten provoz tam nějakým způsobem mohl fungovat. Nicméně to, jak to přesně bude procesně vypadat, to ještě není úplně uzavřené, takže to se dozvíte, až budeme tu výzvu spouštět, a předpokládáme podobně jako u té obnovy území, že podporu budeme spouštět v říjnu letošního roku. Tak a to je za mě všechno. Já děkuju a případně můžete, nebo tady budu pro odpovídání dotazů, ať už nyní nebo i po celou vlastně dobu toho dnešního webináře. Děkuji. Tak také moc děkujeme za váš příspěvek a teď vyzvu tady účastníky, zda je nějaký dotaz. Tak dotazy nevidím, tak možná bych ještě za nás doplnila, že v říjnu
teď je ten termín 10.10. by měl být organizován i webinář pro řemeslné inkubátory přímo specificky pro tuto výzvu, takže až budou podmínky k dispozici, určitě nás sdílíme, tak jak jsme si tady v území i slíbili, a 10.10. se můžete potom ptát konkrétně také ministerstva na konkrétní dotazy, které vyvstanou po přečtení. Tak a dále už bych tedy předala slovo Adamovi Škávovi, který vás provede společně s Lukášem Stavělem vouchery pro podnikatele a nasdílím prezentaci a poprosím o komentář. Tak. Děkuji za slovo. Já doufám, že prezentace je vidět. Tak, dovolte, abych se ještě jednou představil. Moje jméno je Adam Škáva a jsem administrátorem nebo budu administrátorem právě chystaných podnikatelských voucherů v Moravskoslezském kraji. Tyto podnikatelské vouchery v rámci Moravskoslezského kraji od letošního roku v podstatě budou představovat takovou jedinou obecnou podporu, kterou Moravskoslezský kraj, krajský úřad bude nabízet pro podnikatele. Alokace celých těchto podnikatelských voucherů na celé období až do roku 2027 je vyčíslena na bezmála 0,5 miliardy korun, přesně 460 milionů korun, která bude indikativně rozdělena na 2 výzvy. Nyní se těsně nacházíme před spuštěním té první výzvy, která by měla trvat od letošního roku do zhruba roku 2025 a časově hned na ní bude navazovat druhá výzva, která by měla trvat od roku 2025 do roku 2027. Obě dvě tyto výzvy mají indikativně rozdělenou alokaci ve stejné výši, čili 230 milionů korun. Jak už tady zmínil pan Hlaváček, podnikatelské vouchery jsou ve své podstatě rozděleny na 3 základní typy podvoucherů. Voucher pro rozvoj podnikání, digitální voucher a inovační voucher. Jednotlivé vouchery představím na následujících snímcích. Jenom upozorním, že digitálnímu voucheru se věnovat nebudeme, protože do této aktivity Moravskoslezský kraj se nezapojí a nebude nabízet podporu v rámci těchto voucherů. Pokud se zde nacházejí účastníci, kteří už nějakým způsobem se účastnili nějakých předcházejících seminářů, webinářů týkající se těchto podnikatelských voucherů, tak tuší, že původní harmonogram hovořil o spuštění v září roku 2023, nyní se nacházíme v září a krajská výzva spuštěna ještě není. Následně se hovořilo o říjnu, ale nyní, když se nacházíme těsně před spuštěním, tak můžeme s určitostí říct, že nejpravděpodobnější termín spuštění krajské výzvy na podnikatelské vouchery směřujeme na listopad letošního roku. Administrátorem žádosti nebo vyhlašovatelem těchto podnikatelských voucherů bude Krajský úřad Moravskoslezského kraje. A jenom taková krátká vsuvka ještě obecného charakteru k podnikatelským voucherům. I přesto, že se krajská výzva ještě stále není vyhlášena, tak ve své podstatě Moravskoslezský kraj má k dispozici jakési závazné pokyny, ze kterých budeme při vyhlášení krajské výzvy vycházet. To je zveřejněno tady nebo uvedeno v rámci snímku u bodu výzva pro kraj. Jedná se o 16. výzvu vouchery pro podnikatele, která je dostupná na stránkách OPST. Věřím, že kolegyně prezentaci nasdílí, čili proklikem přes tady tento odkaz se dostanete přímo na tyto stránky. Pokud byste chtěli vy nebo dejme tomu vaši potenciální klienti už získat jakýsi náskok v rámci teď toho hluchého období, než bude vyhlášena krajská výzva, může si tyto závazné pokyny nebo ty podmínky, konkrétně nazvané závazné pokyny, nastudovat a už získat jakýsi informační náskok. Čili kdo bude oprávněným žadatelem, jaká bude výše dotace, jaké jsou podmínky přijatelnosti, jaké jsou uznatelné náklady. Všech těchto závazných pokynech je uvedeno. Jenom krátká vsuvka, jedná se o takzvaný, jak bych to nazval, duální dokument. Jsou zde kapitoly, které se týkají čistě Moravskoslezského kraje a dále jsou tam kapitoly, které se týkají čistě příjemců, čili těch podnikatelských, případně nepodnikatelských subjektů. Ty začínají od strany 39 neboli kapitoly 3. Tak a nyní se podíváme na jednotlivé vouchery. Prvním z nich je voucher pro rozvoj podnikání. Jak už napovídá ten název, jeho obecným cílem je vznik nových nebo rozvoj stávajících podnikatelských záměrů, podnikatelských aktivit bez ohledu na stáří daného podnikatele nebo podnikatelského subjektu. Oprávněným žadatelem jsou ve své podstatě 2 cílové skupiny. Můžeme je rozdělit na nepodnikatelské a podnikatelské subjekty. Nepodnikatelským subjektem se rozumí fyzická osoba nepodnikající, zkrátka občan,
A podnikatelským subjektem se rozumí fyzická osoba, podnikající nebo právnická osoba. Zkrátka jakýkoliv podnikatel, který naplní definici malého a středního podniku. Opět se odkazují na závazné pokyny, kde je uvedena přesná definice nebo odkaz na definici, kdo splňuje tuto naplnění nebo definici malého a středního podniku. Míra podpory, která bude nabízena nejen v rámci voucheru pro rozvoj podnikání, ale i toho druhého voucheru inovačního, je plošně v rámci celých voucherů nastavena na 80%, nicméně liší se maximální výše podpory v absolutním vyjádření. Pro nepodnikatelské subjekty, čili pro ty fyzické osoby nepodnikající, je možné nebo můžou se ucházet maximálně o 50 000 korun. Podnikatelské subjekty můžou v rámci voucheru pro rozvoj podnikání získat až 500 000 korun. Zároveň se liší i délka realizace, kdy jednotlivé cílové skupiny mohou v rámci tohoto typového voucheru realizovat své projekty. Fyzické osoby nepodnikající mohou realizovat maximálně 6 měsíců a malé a střední podniky, čili podnikatelské subjekty, maximálně 12 měsíců. Tato lhůta je shodná i s inovačním voucherem, kde kde mohou se ucházet o podporu pouze malé a střední podniky. Co se týče uznatelných nákladů, tak v rámci celých podnikatelských voucherů jsou stanoveny pro oba dva vouchery stejný rozsah typových uznatelných nákladů v počtu 5 a 2 z těchto typových uznatelných nákladů jsou shodné pro oba dva vouchery, čili jak pro voucher pro rozvoj podnikání, tak inovační voucher. Jedná se o pořízení hmotného nehmotného majetku. Z pohledu účetnictví se jedná jak o investiční neboli dlouhodobý majetek, tak i drobný majetek a dále i pojištění majetku. Tady jen krátká vsuvka k tomu pojištění majetku. Pojištění majetku se vztahuje pouze k investičnímu majetku, čili tomu dlouhodobému, který má dlouhodobý charakter. A zároveň upozorňujeme, že pojištění tohoto majetku pořizovaného v rámci projektu bude sjednaná povinnost v dotační smlouvě. To znamená, že ten žadatel tento majetek musí pojistit. To, jestli si ho uvede do rozpočtu projektu, už záleží na něm, ale nezbavuje ho to povinnosti mít tento majetek pojištěný. Tak a v rámci voucheru pro rozvoj podnikání budou 3 specifické typy uznatelných nákladů, které se týkají pouze voucheru pro rozvoj podnikání. Prvním z nich je pořízení staveb formou výstavby anebo stavební úpravy podnikatelských prostor. Dále je to nájemný prostor, a to i včetně nájemného v coworkingových center. Tady jenom opět krátká vsuvka, je zde drobná podmínka tady k tomuto uznatelnému nákladu. Toto nájemné prostor může čerpat pouze žadatel do 3 let stáří věku. To je jediné omezení, které je v rámci tohoto voucheru pro rozvoj podnikání aplikováno. A posledním 3. typovým uznatelným nákladem čistě pro voucher pro rozvoj podnikání jsou služby, ale pozor, jedná se o specifické služby v oblasti poradenství a vzdělávání, které bude nabízet nebo které bude poskytovat ověřený poskytovatel z ověřené databáze. Tady tu databázi, kterou bude pro nás spravovat Moravskoslezské inovační centrum, to bude jedna z takových hlavních databází, ze které bude moci čerpat tyto poradenské vzdělávací služby. Jakým způsobem tato databáze bude fungovat, vám představí kolega Lukáš Stavěl v následující prezentaci. Dalším bodem, který bych zmínil, je hodnocení. Jak už tady pan Hlaváček zmínil, v rámci podnikatelských voucherů nebude probíhat věcné hodnocení v pravém slova smyslu. To znamená, že zde nebudeme mít jakési bodovací kritéria splnění povinných jakýsi minimálních bodového minima nebo něco takového. Nicméně přesto zde nějaké hodnocení v rámci jakoby kvality bude probíhat, a to v rámci hodnocení přijatelnosti. Hodnocení přijatelnosti funguje na bázi pouze čistě ano nebo ne. Z tohoto důvodu musíme apelovat a klást důraz na to, aby žádosti žadatelů i jejich projektové záměry byly velmi důkladně a precizně zpracované tak, aby hodnotitelé mohli jasně odpovědět na některé kritéria přijatelnosti, které třeba tady vidíte zmíněny. To jsou ty hlavní, co se týká přijatelnosti podporovaných aktivit a přínosu realizace projektu, protože pokud na jakékoliv kritérium hodnotitel odpoví ne, tak projekt nemůže být podpořen nebo doporučen k podpoře, nemůže získat podporu. V rámci hodnocení přijatelnosti nejsou žádné druhé šance, je to buď vabank, je to všechno nebo nic, nejsou tady žádné nějaké instituce formou doplnění žádosti, dopracování žádosti, nic takového neexistuje. Proto je nutné na to brát zřetel.
Co se týče dalších kritérií přijatelnosti, je jich celkem dost, ale opět se odvolávám na závazné pokyny, kde už tyto kritéria jsou uvedena, tudíž opět vy nebo vaši potenciální klienti se už můžou dopředu připravit, co budou muset všechno v rámci krajské výzvy splnit. Se mi to trošku zaseklo. A už funguje to, dobře. Tak, druhý z těchto voucherů, které bude Moravskoslezský kraj nabízet, se jedná o inovační voucher. Opět jeho takovým obecným cílem je podpora inovačního potenciálu malých a středních podniků, čili podnikatelských subjektů. Už tento cíl indikuje, že cílovou skupinou jsou podnikatelské subjekty, opět buď fyzické osoby podnikající nebo právnické osoby, pokud naplní definici malého a středního podniku. Opět s odvoláním na závazné pokyny, kde je tato definice uvedena. Míra podpory činí 80%. Opět se jedná o plošnou podporu, čili i zde v rámci toho inovačního voucheru bude nabízeno maximálně 80%. Nicméně liší se maximální výše podpory v absolutním vyjádření, a to 1 milion korun. Zároveň je to nejvyšší míra podpory, která je v rámci podnikatelských voucherů nabízena. Jak už jsem zmínil, u voucheru pro rozvoj podnikání délka realizace, jelikož cílovou skupinou v rámci inovačního voucheru jsou malé a střední podniky, podnikatelské subjekty, tudíž je možné realizovat až 12 měsíců. Co se ovšem liší, jsou typově uznatelné náklady. Opět tady máme 5 typových uznatelných nákladů. Jak už jsem zmínil, u voucheru pro rozvoj podnikání jsou zde 2 typové náklady, které jsou shodné pro oba dva vouchery, čili pořízení hmotného, nehmotného majetku a pojištění majetku. Ale máme tady 3 specifické typové náklady, které jsou specifické čistě pro inovační voucher. Takže první z nich se jedná o pořízení materiálu, který souvisí s tvorbou nového produktu, výstavbou prototypu a tak dále. Dále je tu nákup služeb, i když to může podle názvu indikovat, že se jedná o stejný typ, tak je nutné dbát na to, že se jedná o velmi specifické služby, například služby spojené s vývojem, návrhem nebo tvorbou nového produktu, prototypu funkčního vzorku, kdy například příjemce může zaplatit služby si nějakého produktového nebo průmyslového designéra, který mu dodá design svého produktu, nebo si je možné zaplatit přístup k výzkumnému zařízení, pokud chcete otestovat svůj prototyp, jeho vlastnosti a tak dále. A v této věci bych ještě se pozastavil nad tím, že pokud jsou tady účastníci, kteří mají zkušenost s krajským dotačním programem Podpora podnikání, tak víte, že v rámci pořízení tohoto specifického nákladu zde byla opět zřízena databáze ověřených poskytovatelů služeb. V rámci podnikatelských voucherů tato databáze zřízena bude, ale nebude povinná. Bude pouze doporučena. To znamená, opět tady budou kolegové z inovačního centra, kteří budou mít tuto databázi k dispozici. V případě, že byste vy nebo vaši klienti chtěli čerpat některé služby některých designérů, tak tato databáze pro vás bude k dispozici, ale není pro vás závazná, je pouze doporučena. A posledním typovým nákladem jsou osobní náklady. Opět v kontextu voucheru pro rozvoj podnikání je zde apel na důraz na precizní zpracování projektových záměrů a žádosti, jelikož opět se zde bude aplikováno hodnocení pouze přijatelnosti, čili hodnocení ano nebo ne. V tomto kontextu je opravdu důležité, aby tyto žádosti v rámci inovačního voucheru byly zpracovány opravdu precizně, protože zde je to hodnocení, dalo by se říct, mnohem přísnější, protože je zde kladen velký důraz na ty inovace, tudíž ten hodnotitel z toho projektového záměru musí opravdu získat dojem, že ten daný předkládaný projektový záměr opravdu naplňuje ten princip té inovace. Ale opět s odkazem na závazné pokyny jsou opět uvedeny konkrétní kritéria přijatelnosti, co vše žadatel v rámci inovačního voucheru musí naplnit. Tak a nyní poslední snímek, který jsem si připravil, týká se obecných pravidel, které se velmi těžko přiřazují k nějaké kapitole, které bych tak jakoby shrnul v rámci tohoto snímku. Tak, jak už tady opět zmínil pan Hlaváček, podnikatelské vouchery budou vyhlašovány, nebo příjem žádosti bude nastaven průběžně, to znamená, bude se jednat o průběžný příjem žádostí, tudíž pokud například vyhlásíme výzvu 1. listopadu 2023,
tak žadatelé budou moci podávat ty žádosti bez ohledu na nějaké časové omezení. Pro příjem žádostí můžou si ji podat v průběhu roku 2024 a v podstatě i podstatnou část roku 2025. Věcné hodnocení už jsem tady nakousl u jednotlivých voucherů na předcházejících snímcích. Opět upozorňuji, věcné hodnocení nebude probíhat v pravém slova smyslu, ale pouze ve zjednodušené formě. Důležitý bod, který bych zmínil, je časová uznatelnost výdajů. Tady trošku uvedu jakýsi oslí můstek ke krajskému dotačnímu programu Podpora podnikání. Pokud jsou tady opět účastníci, kteří s tímto programem, krajským programem mají zkušenosti, nebo klienty, kteří mají s tímto programem zkušenosti, tak asi tušíte, nebo víte, že krajský dotační program bez ohledu na to, kdy v průběhu roku jsme tento program vyhlašovali, ať už se jednalo o únor, duben, září, tak vždy zde byla aplikován princip zpětné uznatelnosti nákladů. Vždy od 1.1. daného kalendářního roku. Tento princip v rámci podnikatelských voucherů aplikován není. Časová uznatelnost výdajů příjemcům nebo žadatelům vzniká nejdříve dnem podání žádosti, případně od data, které si sami žadatelé uvedou v žádosti. Můžu uvést na příkladu, pokud vyhlásíme žádost, krajskou výzvu vyhlásíme 1. listopadu roku 2023 a žadatel si podá žádost 1.12., tak mu vznikají uznatelnost nákladů od 1.12.2023. Pokud už provedl nějaké nákupy nebo realizoval nějaké náklady v listopadu, bohužel budou považovány za neuznatelné. V rámci druhého případu, pokud opět vyhlásíme výzvu 1. listopadu, žadatel si podá žádost 1.12., ale v rámci žádosti si uvede, že realizovat projekt a s tím spojená uznatelnost nákladů bude běžet až od 1. dubna 2024, tak uznatelnost nákladů mu vzniká od 1. dubna 2024. Opět v tomto bodě je kladen důraz a apel na to, aby si žadatelé důkladně rozmysleli, co uvedou v rámci žádosti, jaký časový údaj týkající se realizace projektu, protože ta souvisí s časovou uznatelností. Dále bych zmínil specifické typové neuznatelné náklady. Jak už jsem na předcházejících snímcích zmínil, jedním z typových uznatelných nákladů, který je považován za uznatelný, je pořízení hmotného a nehmotného majetku. Nicméně v rámci závazných pokynů a i v rámci krajské výzvy bude specificky deklarováno nebo uvedeno, že ne veškerý majetek, který spadá do tohoto typového nákladu, bude považován za uznatelný. To se specificky týká pořízení vozidel a pořízení nemovitostí, budov nebo pozemku. Ještě jednou provedu takový oslí můstek k voucheru pro rozvoj podnikání, kde je možnost pořízení staveb formou výstavby nebo stavební úpravy, čili abych to zjednodušil, stavba ano, koupě ne. Další bod, který bych zmínil, a to už tak trošku navazuju na to, co sdělil pan Hlaváček, týká se to omezení některých činností dle klasifikace CZNACE. Ne všechny podnikatelské činnosti nebo obory budou podporovány. Už to tady bylo zmíněno, je to také explicitně uvedeno v závazných pokynech, tudíž nebudu se k tomu dále věnovat. Dalším bodem, který bych zmínil, je období realizace projektu. I bez toho, aniž by to bylo zmíněno v rámci zveřejněné výzvy pro kraje a bez toho, aniž bychom ještě měli vyhlášenou krajskou výzvu, tak už nyní můžeme s jistotou deklarovat, že projekty konečných příjemců, čili podnikatelů a nepodnikatelských subjektů, fyzických osob nepodnikajících, budou moci být realizovány maximálně do 30.6.2025. To je velmi důležité datum, protože tato podmínka v podstatě přepisuje maximální období realizace uvedených u jednotlivých voucherů. Opět uvedu na příkladu, a ono to souvisí i s tím průběžným příjmem žádostí. Pokud si žadatel v rámci průběžného příjmu podá žádost 1.1.2025 v rámci inovačního voucheru a dle podmínek inovačního voucheru může realizovat maximálně 12 měsíců, tak bohužel realizovat může maximálně do 30.6.2025. Na to je nutné vzít opět zřetel při podávání své žádosti a koncepci svých projektů, kdy tuto žádost předložím. A posledním bodem, který bych zmínil, je počet získaných podpor. V rámci jedné výzvy
může jeden žadatel získat jednu podporu z každého voucheru. Tudíž v rámci jedné výzvy si může jeden žadatel přijít až na 1,5 milionu korun. Pozor, tady toto se týká pouze získání této podpory. V případě, kdyby žadatel si podal žádost, dejme tomu v rámci voucher pro rozvoj podnikání, a v rámci přijatelnosti, dejme tomu, nebyl podpořen, tak ho to nezbavuje práva, aby si tu žádost, dejme tomu, přepracoval a podal znovu. Tady toto omezení se týká pouze získané podpory, ne počtu podaných žádostí. Tak, to je z mé strany k obecnému nastavení vše. Případně pokud máte nějaké dotazy, rád vám je zodpovím, nebo mi můžete napsat na tento uvedený kontakt. Děkuji za pozornost. Tak taky děkujeme Adamovi za detailní informace a také důležité doporučení. A jelikož nám trošičku jsme s časem trošku pozadu, tak rovnou předávám slovo Lukáši Stavělovi, aby nás provedl akreditovaným systémem poskytovatelů služeb. Tak, budu přepínat prezentaci. Máte slovo, Lukáši. Děkuji, já všechny zdravím z Moravskoslezského inovačního centra a představím vám tedy ten princip poskytovatelů služeb a jejich akreditaci. Poprosím teda, jestli můžeme na další slide. Co se týče, já vlastně navážu na informace od Adama Škávy, jelikož, jak říkal, u voucheru pro rozvoj podnikání je možné si žádat také o nákup služeb, a to v oblasti poradenství a vzdělávání, ale tyto služby je možné nakupovat pouze od akreditovaných poskytovatelů služeb. Ta akreditace bude probíhat prostřednictvím právě našeho centra. Později vám určitě řeknu ten proces akreditace, a jsou to služby především zaměřené na fyzické osoby nepodnikající, ale ne pouze na ně. V rámci inovačního voucheru, jak už bylo řečeno, tak tam je také možné nakupovat služby, například k přístupu k výzkumným zařízením, testování prototypů, pro vývoj, návrh tvorby nového produktu nebo služby. Zde si ti příjemci voucheru ale mohou vybrat jakéhokoliv poskytovatele služeb. My to ale pouze nabízíme možnost dobrovolné akreditace, a je to především pro ty žadatele, kteří vědí, co chtějí, ale neví, od koho to koupit, od koho to pořídit, takže tady potom vlastně vznikne databáze ověřených poskytovatelů služeb, kteří projdou tou akreditací, a ti příjemci voucheru budou mít aspoň nějakou jistotu, od koho si ty služby nakupují. Můžu když tak postoupit dále. Jestli můžu poprosit o další slide. Jo, tady je potom, jsou vlastně informace k těm poskytovatelům služeb v rámci voucheru pro rozvoj podnikání. Tam vlastně umožněna akreditace pouze jednotlivců. Akreditovat se tedy mohou pouze jednotlivci, kteří ty služby nabízejí. Potom je možná ta varianta, že ty služby budou nabízet i instituce, se kterými ti poskytovatelé služeb uzavřou nějakou smlouvu o spolupráci, respektive potvrzení o spolupráci. Akreditovat je ale možné pouze toho daného jednotlivce, kteří ty služby nabízí, a on prokazuje ty zkušenosti s poskytováním těch daných služeb. Potom tedy pokud nějaká instituce bude chtít nabízet ty služby v rámci nějakých balíčků například, tak v rámci té akreditace ten jednotlivec doloží potvrzení o spolupráci, a pokud ten jednotlivec projde tu akreditací, tak ta instituce dále ty služby může nabízet, ale na faktuře bude jednoznačně uvedený, kdo ty služby konkrétní poskytoval a v jaké oblasti. Zase poprosím o další slide. Zde jsou uvedeny oblasti akreditace, do kterých se ti poskytovatelé služeb mohou hlásit, a to znamená i ty oblasti, ze kterých mohou ti příjemci voucheru čerpat, respektive jaké služby mohou využívat. Toto jsou takové typové oblasti, pak jsou tam dále jednotlivé podoblasti k těmto uvedeným. Jsou to například tedy je možné čerpat služby na osobnostní předpoklady pro podnikání, business development, pro marketingové aktivity, právo nebo digitální podnikání, nebo také zaměřené na lidi, například jak správně vybírat zaměstnance. Zde jenom uvedu ještě důležitou informaci, že například v oblasti právo není možné využívat ty služby na nějaké běžné procesní záležitosti. Je to spíš například poradenství z oblasti toho, jakou právní formu podnikání zvolit. To platí například i u financí. Není možné čerpat voucher na běžné účetnictví. Je to možné například pro nastavení nějakého finančního plánu, nějakého jako obecného rámce pro to podnikání.
Během té akreditace si ti poskytovatelé služeb mohou zvolit maximálně 3 oblasti poskytování těch služeb, ve kterých ty služby chtějí nabízet v rámci voucheru. A to všechno uvedou v tom akreditačním dotazníku, o kterém budu dále mluvit. Zde jsou uvedeny požadavky na ty poskytovatele služeb. Jsou požadovány 4 roky praxe v oblasti konzultování, které právě v rámci voucheru chtějí nabízet. Dále jsou požadovány 2 reference od klientů, včetně uvedení kontaktu na možné ověření reference. Neuvádějí se zde jakoby referenční projekty, ale konkrétní osobně laděná reference od daného klienta, například typu čerpal jsem tuto službu, mohu doporučit dalším, abychom věděli, od koho konkrétně nebo komu ty služby poskytly a my si ty reference také mohli i ověřit. Ta akreditace probíhá formou vyplnění akreditačního dotazníku, respektive formuláře. Zde je uveden QR kód a ještě vlastně zmíním jednu důležitou informaci, že teď připravujeme samostatné webové stránky na právě, budou to podnikatelské vouchery.cz, bude to zaměřené pouze na vouchery pro podnikatele v Moravskoslezském kraji a zde budou uvedeny jak informace o těch voucherech, těch podmínkách, tak tam také budou zveřejněni potom ti akreditovaní poskytovatelé a zároveň tam budou uvedeny i ty informace k těm povinnostem, jaké musí ti poskytovatelé služeb splňovat. A ten QR kód teď vede na ten formulář, prostřednictvím kterého se můžou poskytovatelé služeb akreditovat. Co jsou vlastně povinné přílohy, které se musí v tom formuláři doložit, a což taky doporučujeme, aby si ti, kteří chtějí poskytovat ty služby a chtějí se akreditovat, aby si ty přílohy připravili předem, tak jsou CVčko, je to potřeba z toho mít, jasně ověřit, že ty služby už ty dané 4 roky poskytují. Dále medailonek, vzor medailonku bude jak uveden na tom webu podnikatelské vouchery.cz, tak teďkon, dokud ten web není, tak jsou uvedeny ty vzory příloh na stránkách MSIC. Potom je také potřeba doložit kodex akreditovaného poskytovatele služeb, opět je k tomu daný vzor a potom fotografii, která bude zveřejněna potom v tom medailonku na těch webových stránkách podnikatelské vouchery.cz. Teď už se dostáváme k té akreditaci poskytovatelů služeb pro inovační voucher, to je ta dobrovolná akreditace. Zde mohou být akreditováni jak jednotlivci, tak i organizace, firmy, které ty služby nabízejí. A zde jsou oblasti akreditace, zlepšení produktu a vývoj nového produktu. Vidíte tam potom také některé podoblasti, ale jich tam mnohem víc, které mohou ti příjemci voucheru čerpat v rámci inovačního voucheru. Zde jsou opět požadavky, které musí ti akreditovaní poskytovatelé služeb splňovat, a to jsou opět minimálně 4 roky praxe v oblasti konzultování nebo poskytování těch daných služeb, 2 reference od klientů a opět vyplnění online formuláře. Pro každý typ voucheru je jiný formulář, takže pro inovační vouchery je potřeba využívat tento QR kód a tento formulář daný. Zde se dokládají opět. Tady záleží potom na tom, jestli se akredituje jednotlivec nebo organizace či firma, tak se dokládá CVčko, to dokládají jednotlivci, nebo portfolio projektů, to dokládají ty organizace, a jedná se o jednoduchý soupis služeb, které poskytovali, s tím, v jakých letech například ty služby byly poskytované. Potom se dokládá medailonek, opět dle vzoru, kodex akreditovaného poskytovatele služeb a fotografie nebo logo společnosti. Tady opět ty vzory budou na webových stránkách podnikatelské vouchery.cz, případně je o tom napsat, pokud byste se chtěli akreditovat již nyní, tak je možné napsat na moji e-mailovou adresu, která bude na konci prezentace. Co se týče toho procesu, tak vlastně u nás bude ověřeno, že ty podmínky, které byly stanoveny, jsou splněné. Finální slovo bude mít potom Rada kraje, která rozhodne o akreditaci poskytovatelů služeb, a potom během realizace a poskytování služeb bude získávána zpětná vazba na ty poskytovatele od příjemců voucherů, a pokud obdržíme dvakrát špatnou zpětnou vazbu na některého z poskytovatelů, tak bude předložen návrh na vyloučení toho daného poskytovatele služeb z databáze. To je ode mě všechno. Pokud by si měli nějaké dotazy, tak určitě se neváhejte zeptat anebo mi napsat na e-mail. Děkuju.
Také velice děkujeme za návodné informace k akreditovanému systému poskytovatelů služeb. A v chatu vidím jeden dotaz od Michala Sikory a právě si dovolím požádat Adama Škávu, aby odpověděl. Tak ten dotaz zněl: v rámci kritérií přijatelnosti pro vouchery na rozvoj podnikání se uvádí, že musí být splněna alespoň 2 kritéria. V případě nového podnikání to bude určitě uvedení nového výrobku služeb na trh, ale není jasné, které by mohlo být to druhé. Já teď nevím, jestli náhodou nedošlo k záměně těch jednotlivých hodnocení v rámci přijatelnosti nebo přínosů. U přínosů ano, tam platí, že musí být naplněna 2 kritéria, ale v případě přijatelnosti musí být naplněno jenom jedno. V tom případě, kdyby se jednalo o zahájení nového podnikání, tak je to kritérium B, to znamená, že žadatel to kritérium splnil. Jestli si teď jakoby rozumíme, v případě můžete se ještě jakoby doptat nebo specifikovat dotaz. Děkuji. Děkuji. A teď vyzvu ostatní, jestli mají také nějaké dotazy ke kolegům, tak se můžou ptát hned, anebo případně v chatu odpovíme následně. Pokud by tomu tak nebylo, tak bych ráda momentálně požádala pana Kellera, pana Wagnera, aby si nasdíleli prezentaci a spustili svůj příspěvek k úvěrovému nástroji Transformační úvěr z OPST. Tak děkuji. Tak my budeme sdílet, nebo pokusíme se o to, pokud ne, tak vy nám určitě pomůžete. Nicméně já se asi mě je slyšet, takže k tomu programu bych něco úvodem tak jako řekl. Tu další prezentaci pak nechám na Roberta, případně budu ji doplňovat. Takhle, my navazujeme na něco, co už běží. Program nastartoval někdy v dubnu letošního roku. Běží, to znamená, přijímáme žádosti, hodnotíme žádosti, uzavíráme smluvní vztahy. Z hlediska těch objemu zdrojů, který v tom programu prostě máme, tak se zdá, jako že toho děláme málo. Totéž, jako řekněme, když bych se mě někdo objektivně zeptal, prostě jak to hodnotím, to uplynulé období, protože my jako pobočka v Ostravě, jako v rámci Moravskoslezského kraje jsme poskytli zhruba teď asi 20 obchodů v objemu 100 milionů korun, něco podepisujeme zase zítra a další žádosti přijímáme. Jo. To znamená, my nejsme schopni asi dělat prostě desítky jako řekněme měsíčně a stovky jako za rok, nicméně chceme, aby toho bylo něco víc a myslím si, že to další taková ta aktivní spolupráce s Czech Investem a návštěva těch 7 míst jako v regionu nám zase zvýší informovanost o tomhle produktu, o tomhle programu, protože je to na nejvíc, řekněme, potřeba. Takže my, když teď se pustíme do té samotné prezentace, tak ona je samozřejmě ne prezentace, ale prostě takzvaná výzva, jako té žádosti je obsahem našich internetových stránek a jsou tam i další, řekněme, věci, z kterých se dá vyčíst, prostě jak ten program asi, jako řekněme, funguje. My dneska proběhneme něco, co jako asi jako vás trošku více zorientuje, popřípadně se o to pokusím já jako doplněním jako Roberta, který ty slajdy bude nějak jako komentovat. A jedna taková, řekněme, jako důležitá věc, v případě, že vy budete vědět jako o někom, kdo má zájem, on se na vás obrátí, tak my začínáme často tak, abychom si usnadnili práci tady jako v bance a taky tomu žadateli. Tak už nějak předběžně posuzujeme prostě i jeho ekonomiku, jo, jakou tu jeho stabilitu, tu jeho schopnost, řekněme, třeba splácet jako ten úvěr, i když jako samozřejmě taky se do úvahy bere, není to nepodstatná věc, prostě to, co chce realizovat, jak mu to pomůže, jaké zakázky získá, o kolik navýší tržby, kolik z toho bude asi, jako řekněme, zisku jako na splácení úvěru. Ale tyhle věci mají vždycky jako vazbu jako na minulost toho klienta. Pokud ta minulost toho klienta by byla hodně negativní, tak bychom pravděpodobně přijali žádost, kterou bychom zase negativně vyhodnotili. Tak se snažíme tomu předejít, aby jsme snížili pracnost na naší straně i na straně prostě toho žadatele. Jo, takže obracejte se na nás, ale i
s tou informací, že budete vědět, jaká je tam ekonomika klienta. Pokud on na justici má své výkazy, ale oni to dneska dělají podnikatelé často, takže aby naplnili tu informační povinnost, tak tam uvádějí jenom jeden výkaz, jenom řekněme rozvahu nebo jenom výsledovku, aby konkurence neviděla jako na tom, jak na tom jsou nebo nejsou. Takže ne vždycky se můžeme dostat jako k těm informacím, ale vy nám to můžete pomoci, to znamená podklady k žádosti jsou samozřejmě jedna věc podstatná, ale předjednat, řekněme, jako ten projekt, prodiskutovat, přijet za náma, nebo jenom telefonicky, si myslím, že není nevýznamná věc. Teď se pustíme do té samotné prezentace. Já požádám teda Roberta Wagnera, který vás bude provádět, já případně budu doplňovat. Dobrý den, tak já se jmenuji Robert Wagner a pracuji v Národní rozvojové bance na pobočce Ostrava a chtěl bych vám představit úvěrový program Transformace. Tento program je, jak už bylo zmíněno, investičním úvěrovým programem. Ta alokace na ten program je nějaká 1,8 miliard korun, přičemž konkrétně pro Moravskoslezský kraj je určena částka 1 miliardy korun, což znamená, že projekty realizované v našem kraji jsou podpořené největší částí toho programu. Cílem toho programu je vlastně podpora investičních aktivit podnikatelů, malých a středních podnikatelů v regionech postižené těžbou uhlí. Jak ta forma podpory, kterou my poskytujeme, je vlastně bezúročný úvěr, který je realizován bez poplatku, bez úroku. Vlastně klient podá žádost, ta žádost je vyhodnocena. V případě, že je posouzena kladně, tak je podepsána smlouva a klient může čerpat, nejsou na klienta kladeny žádné náklady spojené s tím úvěrem, které souvisí s posuzováním, jsou tam souvislosti s tím úvěrem. Samozřejmě, jak bude dál řečeno, jsou na klienty musí splnit podmínky určité a některé splnění některých podmínek je spojeno i s vynaložením nějakých nákladů, nicméně zpracování té žádosti, posouzení a ten samotný úvěr je vlastně bez poplatku. Jak říkal pan ředitel, ten program už nějakou dobu běží, máme s tím určité zkušenosti, vyhodnoceno máme několik desítek případů. Běh toho programu je cirka půl roku, takže už si myslím, že dokážeme docela přesně dopředu odhadnout, jestli je ten úvěr z naší strany na základě pár informací, co se týče ekonomiky, co se týče projektu, takže se dokážeme s klientem domluvit, jakým způsobem, jestli lze ten projekt podpořit a jakým způsobem jako veřejnou podporu. Takže, jak říkal pan ředitel, je důležité přijít včas a nastavit ten program, nastavit ten projekt, aby vyhovoval těm našim programům. Já bych poprosil paní Slívková o další stránku, jestli můžu. Tak mezi příjemce té podpory patří malé a střední podniky, to znamená podniky do 250 zaměstnanců, je tam počítána celá skupina spojených firm, což je taky samozřejmě součástí té konzultace, kdy k nám klient přijde a není si jist, které firmy započítala do skupiny, které ne, nicméně samozřejmě měl by mít informace, které jsou podstatné pro vyhodnocení toho malého středního podnikatele, nicméně součástí té žádosti je nějaký formulář, který hodnotí, jestli je malý a střední podnikatel, takže si myslím, tady s tímhle jsme mu poměrně dobře schopni pomoct každému tomu klientovi. Projekt, to už bylo taky řečeno, že vlastně realizace nebo podpora toho programu spadá
nebo je určena těm firmám, projektům, které jsou realizovány v Moravskoslezském kraji, v Ústeckém a Karlovarském kraji. To znamená, že firma, která má třeba sídlo v Praze, nicméně chce koupit nemovitost nebo chce realizovat projekt v Moravskoslezském kraji a má zde zřízenou podle živnostenského nebo zapsanou provozovnu v živnostenském rejstříku, tak tyto projekty lze podpořit, nicméně je s tím spojena ta povinnost mít zápisu mít v živnostenském rejstříku zapsanou tu provozovnu v tom Moravskoslezském kraji, kde hodlá realizovat ten svůj záměr a postavit tu nemovitost, rekonstruovat tu nemovitost v tom Moravskoslezském kraji například, nebo koupit stroj do té provozovny v Moravskoslezském kraji a podobně. DNSH, to budeme ještě probírat dál, poprosím ještě o další stránku, další list prezentace. Tady jsou uvedeny už konkrétní parametry toho zvýhodněného úvěru, kdy my můžeme podpořit až 90% způsobilých výdajů projektu, což znamená, že nepotřebujeme mít spolufinancující banku, nicméně se tomu samozřejmě z praktických hledisek nebo z praktických důvodů nebráníme. Můžeme financovat 90% způsobilých výdajů, těch 10%, případně více je možné, aby klient financoval ze svých zdrojů, po případě ze zdrojů spolufinancující banky. Záleží samozřejmě na domluvě a na nastavení toho projektu. Výše úvěru v tom Karlovarském kraji a Ústeckém je od 500 000 do 60 milionů. V Moravskoslezském kraji je to částka až 100 milionů korun. Splatnost, maximální splatnost 10 let, odklad splátek maximálně 4 roky. Tady tyhle termíny jsou počítány vlastně od termínu podpisu té smlouvy, takže a souvisí i s druhem toho projektu. Samozřejmě lépe se odůvodňuje odklad splátek u výstavby nebo potřeba odkladu splátek u výstavby než při nákupu stroje. Takže tady tohle je taky součástí nějaké individuální konzultace potom taky názoru třeba analytika, jak se dívá na ten projekt, kdy je ještě rozumné a pro banku snestelné, jaký dlouhý ten odklad splátek by mohl být. Typ úvěru. Tak, způsobilé výdaje. Jak jsem říkal, ten úvěr je bezúročný a bez poplatku. Na dalším slajdu jsou popsány vlastně, jak mají vypadat ty způsobilé výdaje projektu. Ty způsobilé výdaje musí splňovat podmínky, musí být uhrazeny nejdříve v den podání žádosti, musí nějakým způsobem souviset s tím projektem, nákupu stroje, rekonstrukce, nákupu nemovitosti a musí být pořízeny do majetku příjemce podpory. To jsou takové obecné podmínky. Potom abych blíže přiblížil, co konkrétně je možné těmi způsobilými výdaji financovat, tak standardně se setkáváme například s financováním nějakých CNC strojů, nějakých speciálních technologických linek. Program dovoluje financovat i automobily a vysokozdvižné vozíky, ale jedině na elektrickou energii nebo na vodík, které jsou vlastně použitelné nebo využitelné v rámci toho podnikání toho daného žadatele. Dále mezi způsobilé výdaje patří i nákup nemovitosti, rekonstrukce nemovitosti a ještě tam je vlastně rekonstrukce nemovitosti, nákup nemovitosti. Tady tyhle způsobilé výdaje jsou možné realizovat vlastně prostřednictvím toho programu. Ohledně těch nemovitostí je třeba splnit podmínky. Většinou je ta realizace spojena s nějakým průkazem energetické náročnosti budovy,
který prokáže vlastně tu zelenost toho projektu nebo ty splnění požadovaných parametrů. Ty parametry jsou blíže popsány ve výzvě. Je asi dobré, pokud někdo zvažuje využít ten program při nákupu nebo rekonstrukci nemovitosti, tak se na tu výzvu podívat, případně konzultovat. Pan ředitel mi ještě chce doplnit. Ono to máme dále jako potom jako trošku to rozebereme jako na těch dalších slajdech, jo, jako nemovitosti. Jo. Si myslím, že pro způsobilé výdaje projektu je to dost. Jo. To znamená, pojďme na ten další slide. Tak zásada DNSH významně nepoškozovat. Vlastně tuhle zásadu řešíme jednou z příloh žádostí, kde prostřednictvím dotazů k tomu, o jaký druh projektu se jedná a jakým způsobem vlastně ovlivňuje životní prostředí z pohledu emisí, z pohledu vodního hospodářství, z pohledu kontaminovaných území, tak vlastně prostřednictvím těchto dotazů klient po vyplnění toho dotazníku může určit, nebo vlastně vyplněním tohoto dotazníku splní tu zásadu a vlastně tam si může vyhodnotit dopředu, jestli z jeho pohledu, nebo z našeho pohledu, z pohledu programu, jestli ten projekt dostatečně splňuje ty podmínky významně nepoškozovat to životní prostředí. Mezi ty nejdůležitější podmínky je vlastně, jestli nesouvisí ten projekt s nějakým přepravou, distribucí, skladováním a spalováním fosilních paliv, což je věc, která je tím programem zakázána, není podporovaná. Tak jestli můžu další slide poprosit. Tak posouzení klimatické odolnosti v rámci DNSH, jak jsem říkal, ten formulář i DNSH i vyhodnocuje vlastně ten vliv toho životního prostředí i z pohledu toho nákupu, výstavby a renovace nemovitosti, kde jsou uvedeny ty podmínky, které musí splňovat, které ten projekt musí splňovat, aby jsme tím programem mohli podpořit. Já teď k tomu něco řeknu. Koupě nemovitosti je jedna z možností, jak naplnit, řekněme, ty způsobilé výdaje, ale musí se vždycky jednat o takové, řekněme, ty moderní nemovitosti, které byly postaveny po roce 2022 a dosahují té klasifikační třídy A a B. Jo, to znamená, to všechno, co bylo postaveno předtím a jejich koupě by byla možná taky, ale i hned by muselo být, řekněme, ten projekt by musel být spojen s rekonstrukcí a prostě s úpravou jako té nemovitosti, aby dosáhla prostě té jiné klasifikační třídy a té vyšší energetické kvality. Jo. To znamená, ty starší věci a jejich koupě je možná jedině v kombinaci s následnou prostě rekonstrukcí. Pokud se jedná o stavby, tak zatím jsou nastaveny ty podmínky stavby nových objektů. Ano, opět jsou to způsobilé výdaje, ale u staveb je tam náročně nastavená ta podmínka prostě energetická, kdy nové stavby v podstatě by měly splňovat prostě náročnost takovou, kdy se v podstatě postaví pasivní dům a ještě se vyžaduje, aby došlo ke 20% úspoře pod, řekněme, nějakou tu normou pod pasivní dům. Jo. Ale i tady bych řekl, jako jsme měli několik projektů, na kterých jsme se snažili s klienty dolaďovat, jako řekněme, tu projektovou dokumentaci tak, aby tahle podmínka byla naplněna, ale zatím při takhle přísně nastavené prostě v tom požadavku, tak to teoreticky je možné, ale prakticky by to bylo tak moc finančně náročné, že klienti od toho ustoupili. Já tam si myslím, jakože v konzultacích s panem Hlaváčkem, ministerstvem životního prostředí, možná dojde časem k určité úpravě. U rekonstrukce jako objektu, který vlastní klient a chce s ním něco, řekněme, provést, tak to můžeme taky samozřejmě tu rekonstrukci financovat, ale musí docházet k úspoře energie ve výši 30%, což ale souvisí s obálkou a případně jako ještě dalšími energetickými, jako řekněme, úpravami a tyhle řekněme, typ těchto projektů je
se nabízí a prostě je to postaveno docela jako realisticky. Jo. Takže zpátky se vrátím jako k nemovitostem. Koupě nemovitostí, ano, realizovali jsme jeden takový obchod, kdy klient kupuje objekt, který byl postaven po roce 2022 a naplňuje ty klasifikační třídy, které jsou nastaveny prostě jako přísně, ale jsou. U staveb je to složité, minus 20% pod pasivní dům. Nicméně, abych tomu přidal, protože tohle se zatím nepodařilo naplnit, je možné využít určité výjimky, které u těch staveb jsou nastaveny a jsou nastaveny především pro provozní objekty, skladovací objekty, kdy pokud je nižší spotřeba energie roční než 195 MWh, tak se nemusí naplňovat prostě ta přísnost těch 20% pod, řekněme, tu energetickou náročnost pasivního domu a vyhovuje v podstatě to, co dneska projde, řekněme, já bych řekl tou směrnicí, která byla aktualizovaná v roce 2022 a souvisí to prostě s energetickou částí hodnocení prostě projektu. Jo. To znamená, ano, tady se nám podařilo a ještě daří, přijímáme takové žádosti, kdy jsou to typy nemovitostí, které nejsou tolik energeticky náročné a další úspora energie by nepřinášela takovou tu pravou úsporu, proto jsou tam určité výjimky. Ale ta výjimka je ještě trošku širší a ji celou teď jako nebudu tady jako řekněme v detailu, řekněme, jakoby ukazovat, protože by to bylo příliš náročné. A tady bych řekl, je vždycky jako důležité, každý poradce nám může velmi pomoct, nicméně v tom detailu už to potom stejně asi se odehraje přes komunikaci toho klienta, případně jako toho poradce a námi. Jo. To znamená, tam v určité chvíli už do toho musíme vstoupit přímo k tomu klientovi, protože budeme potřebovat věci, které prostě dokáže dolaďovat už jako ten samotný klient. Tak tolik těm nemovitostem, které jsou předmětem ještě dalších, řekněme, jako určitých jako jednání a hledání cesty, jak vytvořit prostě, řekněme, tu podmínku jako trošku možná přizpůsobit tomu reálnému životu. Já bych s dovolením jenom rychle přeskočil ty poslední slajdy, protože už se dívám, že trochu přetekáme časem. Veřejná podpora de minimis GBER 22 a 14. Tady tohle je třeba naladit potom v souvislosti s tím projektem. Samozřejmě. Já ještě k tomu přidám. Nelámejte s tím hlavu, jako ani klient, ani my vždycky vybereme tu nejvýhodnější možnou pro klienta. Jo? To znamená, každá má svoje plusy a mínusy a my hledáme tu cestu, jak, řekněme, klientovi usnadnit prostě, řekněme, poskytnutí té podpory klientovi i nakonec sami sobě, ale první je ten klient jako takový. Jo? To znamená, uměli bychom je rozebrat, uměli bychom je popsat, ale nechme to až, řekněme, na ty konkrétní projekty. Jo, poprosím další slide. Tak, podání žádosti, co obsahuje žádost, prohlášení velikosti podniku, popis záměru, ekonomické výkazy, přílohu DNSA a další přílohy po dohodě, vyhodnocení cirka měsíc. Tady tyhle parametry jsou prostě, abyste věděli, s čím za námi ti klienti by měli přijít, nebo měli by přijít s nějakou konkrétní představou, jak ten projekt bude vypadat, kolik to bude stát, v jakém časovém horizontu to chtějí realizovat, aby jsme správně ten projekt nastavili a vyplnili tu žádost vlastně, aby to tomu programu vyhovovalo a klientovi. Samozřejmě spolupráce s NERB byl vhodné podat žádost v rané fázi, tak poprosím o další slide. Zajištění úvěru, standardně zajišťujeme úvěru blankosměnkou zavalem, nemovitostí, movitou věcí formou notářského zápisu. To taky záleží na výši toho úvěru, na pohledu rizikovosti toho projektu, takže to jsou standardní věci, které do 5 milionů je to ta blankosměnka zavalem zpravidla, takže je to jednodušší, na 5 milionů už je to, požadujeme to zajištění trochu větší. Povinnosti z úvěrové smlouvy, realizovat projekt, předat informaci, je tam nějaká informační povinnost, samozřejmě hlídá se ten projekt po 3 roky,
plnit, nebo 3,5 roku plnit kritéria, umožnit přístup, používat majetek, další povinnosti dle typu podpory. A to už bude asi poslední slide, jestli poprosím další. Jo, a tady už je vlastně kontakt na nás. A jedno doporučení, ne protože jsme nejchytřejší, nebo já, že jsem nejstarší a možná až se dá nazvat přestárlý, ale když jsme tam uvedli těch kontaktů víc, nebojte se, jako ten kontakt směrovat prostě přímo na mě, na ředitele nebo zástupce Roberta, jo, Wagnera. My už potom, jako když už, řekněme, namyslíme tu danou věc, tak už potom obchodní pracovník jako tu věc dotahuje, samozřejmě vždycky jakoby se k tomu nějakým způsobem vyjadřujeme. Jo. To znamená, upřednostním dotazování a komunikaci, my to tak máme i zvenku směrem klienti, kteří nás prostě oslovují, tak oslovují prostě naši nějakou informační stránku a tu informační stránku dostávám já a Robert k tomu, aby jsme k tomu zaujali nějaké stanovisko. To znamená, klidně ty dotazy přímo na nás, ne na ty další obchodníky. Šetřme jejich čas, ten jejich čas je dražší než ten náš. Tak moc děkujeme za informace k úvěru transformace a jak jste zmínili, už nám pomalu vypršel čas, ale to vůbec nevadí. Poslechneme si ještě naposledy projekt Trautom a podporu firem a je vzdělávání prostřednictvím rekvalifikací a upskillingu a reskillingu. A poprosím tedy Martina Navrátila o nasdílení prezentace a při jeho příspěvek. Moc děkuji. Potvrzuji, že vidíme. Tak vidíte, dobrý den, já vás ještě jednou zdravím. Nejsem si úplně jistý, že za 5 minut stihnu říct všecko, co jsem chtěl, ale to vůbec nevadí, protože jsme se tak či onak domluvili, že to, co tady budu dneska prezentovat, jsou spíš obecné informace, taková ochutnávka toho, co nás v souvislosti s projektem Trautom čeká v následujících měsících. Projekt Trautom, kompetence pro 21. století, se týká vzdělávání, celoživotního vzdělávání, firemního vzdělávání a souboru služeb, které s tímhletím vzděláváním souvisí. Asi je důležité, nepředpokládám, že nás znají všichni posluchači tohoto webináře. Nositelem je Moravskoslezský pakt zaměstnanosti. Jsme organizace, kterou zřizuje zejména kraj, statutární město Ostrava ve spolupráci se zaměstnavateli v rámci Moravskoslezského kraje. A ten projekt neseme ne úplně sami, ale se svými vynikajícími partnery, s Technickou univerzitou, Vysokou školou báňskou a s takzvaným Moravskoslezským autoklastrem. Tak, já jsem říkal, že ten projekt Trautom, a budu tady prezentovat i výzvu, která s ním je nějakým způsobem úzce propojená, se zaměřuje na reskilling a upskilling. Pan Hlaváček také použil tato slova, čili na vzdělávání zaměstnanců, které pomůže udržet jejich pracovní pozice, které jim pomůže adaptovat se na vlastně změny, které vlastně v té technologické rovině budou v našem regionu, v celé republice, v celé Evropě a na celém světě v následujících letech pomáhat. Těch služeb je celá řada. Já tady vlastně jako úplně nejkonkrétnější službu, která vlastně odstartovala v pátek, chci představit tu výzvu, o které mluvil pan Hlaváček. Budu to mít snadné, protože on řekl nějaké základní informace. My tomu říkáme, že z těch všech služeb je to nějaká podpora vzdělávací poptávky. Jedná se o výzvu 33, vzdělávání ve firmách, která odstartovala v pátek. Příjem žádosti bude od konce měsíce a vlastně moc oceňuji to, co nejenom pan Hlaváček řekl, ale to, co se nám podařilo v dlouhých měsících vyjednat, že tam budou velmi různorodé formy podpory podnikového vzdělávání, které se budou moct, to snad dodávám, vzájemně kombinovat, doplňovat, tvořit nějaký logický řetězec, tak jak to ta transformace v jednotlivých podnicích bude vyžadovat. Máme tu výhodu, doufám, že se na tom s panem Hlaváčkem shodneme, že tady nemusíme příliš podrobně popisovat tyto informace o výzvě, protože už tento pátek, vlastně 22.
bude speciální seminář, kde v té míře detailu, nebo přinejmenším v té míře detailu, jako jste slyšeli o těch ostatních výzvách dneska, budete moct poslechnout všechny informace o této výzvě. Tato výzva bude mít nejenom nějaké regionální kolo hodnocení, tak jak bylo naznačeno, ale také nějakou regionální podporu. My vlastně hned dneska s kolegyní Ninou, kterou tady představuju, rozešleme informativní mail, zejména přes naše členy Hospodářské komory, Svaz průmyslu, Moravskoslezský kraj a tak dále, statutární město Ostrava, tak aby to základní bylo zřejmé, aby se to dostalo ke všem podnikatelům, aby tam byly ty základní odkazy na výzvu a na další věci, které souvisí s její realizací. Máme tu webinář, máme tu informativní mail, ale to, co je důležité, že každý potenciální žadatel má právo na konzultaci, a to nejenom s řídící orgánem, ale v tomto případě i s námi na úrovni regionu. Můžete nám vlastně kdykoliv zavolat, zeptat se na to, co je to ten už dneska zmíněný transformační plán, jak ho vyplnit, kdo spadá do této podpory a tak dále. Budeme vám s kolegyní a následně i s dalšími kolegy, který bude přibývat, plně k dispozici pro konzultaci této výzvy. Jenom zopakuju to, co říkal pan Hlaváček, úplně nejzákladnější informace o této výzvě. Tohle to všecko víte, to jste viděli, uvidíte to také v prezentaci. To, co je důležité, že povinnou přílohou žádosti je tady právě plán transformace podniku. Co to je? Je to úplně jednoduché. Plán transformace podniku je vlastně nějaký popis stávajícího stavu, ve kterém vyjádříte, jakým způsobem na ten konkrétní malý, střední nebo velký podnik dopadá transformace, jak se to dotkne zaměstnanců, jakým způsobem to hodláte řešit, jak k tomu přispěje to vzdělávání, k tomu řešení přispěje vzdělávání zaměstnanců a budeme tam také chtít vědět vlastně, v čem konkrétně chcete vzdělávat. Nechceme znát jenom ty oblasti vzdělávání, ale chceme znát konkrétní kompetence, které vlastně u těch zaměstnanců chcete rozvíjet. Tady to mám vlastně shrnuté. Ten projekt se bude posuzovat vlastně na úrovni regionu v pracovní skupině. Vzdělanější a zaměstnanější region se ta pracovní skupina jmenuje a tím předmětem bude vlastně ten transformační plán, tak jak o něm hovořím, a jeho vztah k regionální sektorové strategii. My budeme mít možnost v pátek, ale taky vy si budete moct přečíst v těch odkazech, které budete mít k dispozici, přečíst, co to znamená. Zase bude tam prostě nějaký jednoduchý checklist, kde vlastně to posouzení bude vlastně možné zcela jednoznačně provést. Půjde nám o příslušnost k zasaženému sektoru, o nějaký transformační příběh, tedy o vyjádření toho, že na vás jako na firmu ta transformace skutečně dopadá a potom vlastně o popis těch konkrétních kompetencí, kterých se to bude týkat. Tak, to je ta výzva, to je něco konkrétního, co je teď a tady, o čem budeme spolu mluvit v pátek a od teďka už pořád. Ale chtěl jsem říct, že s tím strategickým projektem, tak jak se bude postupně rozvíjet do konce roku a na začátku příštího roku, jakmile bude ukončen definitivně proces hodnocení, bude souviset i celá řada dalších služeb, které tady můžeme teď v tuhletu chvíli opravdu jenom ochutnat. Budeme v rámci tohoto projektu podporovat spolupráci firem při vzdělávání a taky nabídneme možnost sami vytvořit vzdělávací moduly, pokud se na nich shodne více zaměstnavatelů, kteří by je následně mohli využívat. To, co je důležité, že chceme, aby tady nebyly znevýhodněné malé a střední podniky. Pan Hlaváček říkal, že tato výzva je určená nebo je vhodná díky velikosti podpory zejména pro velké podniky, ale platí to, že vlastně chceme podporovat v tom vzdělávání i malé a střední podniky. A pro ně nemusí být tak snadné připravit si vzdělávací plán a vůbec si ujasnit, na co se takové vzdělávání má vztahovat, jak na ně ta transformace dopadne a tak dále. A tady bude jakási podpora malých a středních podniků při tvorbě těchto vzdělávacích plánů.
To, co budeme dále dělat, my víme, že spousta těch vzdělávacích obsahů, které tady nejsou k dispozici v tom regionu, jsou k dispozici v jiných regionech, v projektech, které byly napříč Evropou připraveny a že spoustu tréninků, rekvalifikačních schémat a tak dále je připravených a dají se v tomto regionu využít. A celou řadou nástrojů, přivezeme sem odborníky, zaplatíme certifikace, přeložíme do češtiny a tak dál. Prostě chceme tady ty vzdělávací obsahy, ty zkušenosti z ostatních regionů semka přivést a vlastně tu nabídku budete mít také k dispozici. Budeme podporovat místní střední a vysoké školy v tom, aby se více zapojili do celoživotního a firemního vzdělávání. To je nějaká věc, my budeme mít k dispozici a už teďka máme, protože už existuje nějaká první verze, zveřejněná verze té regionální strategie, tak máme teďka už pohromadě velmi mnoho informací o vzdělávacích potřebách v rámci firem v Moravskoslezském kraji. To budeme neustále aktualizovat a budeme to nabízet právě těm středním školám. Víte, že vzniká Technologicko-podnikatelská akademie, že máme partnera Vysokou školu báňskou a těm všem budeme ukazovat, co firmy potřebují, v čem potřebují vzdělávat a budeme je chtít navést na trajektorii nejenom toho počátečního školního vzdělávání, ale na trajektorii toho, co bude čím dál víc potřeba, to znamená toho vzdělávání celoživotního. Tak, chci, abyste také věděli, to se netýká tolik firm, jako spíš občanů, že v souvislosti s tou transformací bude celá řada lidí muset změnit místo. A my jim tady v tom ohledu nabídneme poradenské služby, nějaké poradenské centrum. Tak, to jsou takové základní okruhy služeb, které v rámci tohoto projektu budeme dělat, ale aby jsme vůbec mohli dělat tyhle služby, aby mohly vznikat a rozvíjet se v regionu služby tohoto typu, tak musíme mít nějaké informační zázemí, musíme vlastně podporovat ten ekosystém a já bych vás chtěl přizvat nejenom jako klienty těchto služeb, ale také vám říct, že budeme budovat právě mezinárodní a regionální spolupráci právě na poli firemního vzdělávání, že budeme vlastně neustále aktualizovat ten regionální strategický plán, analyzovat vzdělávací potřeby vás zaměstnavatelů a budeme strašně rádi, když se do toho zapojíte. Bude k tomu velmi sofistikovaná webová stránka, která bude fungovat jak pro unikátní uživatele, tak pro firmy. To už teďka opravdu nemám čas tady rozebírat, byť je to škoda, vše cíčko bude na jednom místě a chceme taky proměňovat tvář těch profesí. Ona se bude měnit, tvář profesí, tvář jednotlivých industries, ale veřejnost by to nevěděla, pokud bychom ji na to sofistikovaně během celého toho projektu neupozorňovali. Nebudu to shrnovat, nemám na to čas. Pokud vás to zajímá, tak nám prostě zavolejte. Děkuji za pozornost. Tak děkuji mnohokrát, Martine, za všechny informace. Znovu zdůrazním, že 22.9. od 10 hodin bude k tomuto tématu přímo specifický webinář. Zároveň do chatu jsem poslala odkaz na výzvu pro vzdělávání ve firmách, takže se určitě můžete před tím webinářem v pátek s podmínkami seznámit a současně také najít si projekt Trautom na webu MS Paktu. Tak, možná ještě vím, že už jsme po termínu, ale zeptám se, jestli někdo má z vás dotazy k čemukoliv, co dnes zaznělo. A pokud tomu tak není, tak všem poděkuju za účast, popřeju vám pěkný start do nového týdne a rozloučím se s kolegou Adamem Škávou a s ostatními. Tak mějte se hezky. Nashledanou. Nashledanou. Nashledanou, děkujeme. Mějte se pěkně. Nashledanou.